Tady máš pancéřovku. Doufám, že víš, jak se s tím zachází. Za náma je nákladák. Tu máš! Tu máš! Tu máš! Jakmile ten most přejedeme, aktivuje se nálož, kterou jsem tam umístil. Ta zasraná nálož nevybuchla. Vem si ostřelovat kvartejně. Aktivuju tu nálož. Tu máš! Tu máš! Jakmile ten most přejedeme, aktivuje se nálož, kterou jsem tam umístil. Ta zasraná nálož nevybuchla. Vem si odstřelovat tu akejně. Aktivuju tu nálož ručně. Tu máš! Na! Evansi, před námi je zátaras! Pevně se drž! Tu máš! Blíží se k nám nákladák! Tu máš! Evansi, před námi je zátaras! Pevně se drž! Tu máš! Tu máš! Tohle je poslední pancéřovka. Rozstřílej ty zatracený motorky! Nabít a střílet, nic na tom není!
Co to kurva dělá? My jsme to fakt zvládli, nemůžu tomu uvěřit.